Čaute, lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 5. dílu naší Let's Build série. Je to ta minisérie, kde stavíme tady ten dům na stromě, nebo jak to nazvá, tak bys to nazval. No, dom na stromě. Tak skoro domy. No, spíš takový mini vesnička na stromě. Na stromech. No. Tak jo, a co v dnešním díle budeme dělat, to nám poví Zekir. Dostaváme tam ten dom. Jo, uděláme tomu střechu, dohodli jsme se, že to bude jenom takhle jednopatrový. Teďka jdeme na střechu, čili já si pouštím stopky. Dneska máme středu, 1. července, 8, no, skoro 9 hodin dopoledne, je 8.52 a je první prázdninový den. Jak se ozeky užíváš? V pohodě zatím. Jo. Já, jak to tu dáme. Tak to. Alebo takto, alebo takto. Počkej, ukáž, jak by to tady sedlo takhle. To třeba takhle. Dobre. Já si myslím, že to nepadlo tak špatně, co myslíš, tak když se na to podívám. Tak může takto stať. OK, takže Zekir rozhodl, slyšeli jste jeho objektivní názor na tento problém. Aha. A jak to jsi dělal včera takhle po vysvětšení, šel jsi to někam oslavit? Ne. A, to je škoda, to jsi měl. Můžeme dnes. Ty ale konečně jsou prázdniny, co? No. Už bylo na čase. Teraz to co tu robí, to bude nejhorší. Teďka to bude sranda, ale teďka to bylo v pohodě. No. Já jsem chtěl jako běžně svého, ale pak bych jsem byl spíš, je, no, ne. Ne, to je škoda. Můžeme za dneska jako věš, hej, jako pohodě, hej. Já teď to už udělám. Jsem rychlejší. Tak, já jsem na něj začal psát ještě. Jsem rychlejší. Čem? Víte, Goro si to přiznal. Můžeme urobiť povahu skôr, bude to z miesta. Jo, to jo. Ja teraz musím mať sluchátka z mobilu, lebo moje sa mi dripali. Musím byť proste otočený úplne tak divne, aby mi išli obidve. Jednak mi ide iba jedno. Nako nechápem. Dobre. Častý problém, jedno sluchátko přestane fungovat. Také shit. Ten pocit, když ti přestane hrát jedno sluchátko. No, ještě mi teda nespadlo. Většinou to bývá to levý. No. Nejde právě, tam dělá mikrofon na té straně. To se říká, jaká se ho nějak špatně slyšet? No, že levé mi to jde. No. A pravé mi nejde. Jaký to máš obrácený? Na tej strane, na ktorej mám mikrofón, no tak to mi ide. Väčšinou sú na ľavej strane mikrofóny. No. Pamätám, ako sme robili tú prvú sériu, čo sme tam robili tú strechu, ten drevený dom. Pripomíná ti to? No, trošku. Ale sme to tu myslím, dělali z toho smrkovýho dřeva, sme to nedělali z toho, no. To je co, to je to
Dark Oak. Toto som to už robil takto. Som to dal pol boky. Ja. Čiže to môžeš... Tam bude... Tam bude... Zekirovou barva. Tam budem nalievať. S gorom. Ja. Pivo si dáme. Pozerám, že ty ešte taký si rozospatý, čo? Malinko. No, tak ja už som bol teďka ve meste, že jo? Ja som stával niekde pred 7. Ja som sa teďka niekde kolem 8 vrátil z mesta ešte. Som si bol zařizovať brigádu teďka na prázdniny, takže... Tak na tie 2 týdny. Takže od teďka mám brigádu. Lež sa. To urobím takto. Ale to je hnusné. Či? A to som ďal? Toto. Jo. To ne, to nechám s týma slabama. To vypadá líp. No, takhle to vypadá dobře. Já doufám, že vám to nějak vyjde potom, ten... Ta střecha nějak do špičky třeba pěkně. To nevím. Jinak, nevím, jestli jsme to říkali do videa, nebo jestli to zrovna byla pauza mezi natáčením, ale... Co si to minule říkal, že by nám diváci mohli radit, co mám stavět dál? No, to jsem asi hovoril do videa, teraz nevím. Jo, já mám... Dajka někdy to bylo... Nebylo to to, kdo staví lépe zrovna? Nevím teďka. No, musím, to bylo to... Alebo... Čo to ještě včera? Alebo ten parkour? No vlastně nie, ten parkour nie. Parkour ten je kolkové, to má asi 7 minut to video. Že parkour to asi nebylo, a jinak jsme hráli to, kdo staví lépe, a to jsme to ještě hráli. To bylo všechno, ne? Nic jsme toho myslím nestihli. Nevím. Mám pocit, že jsme toho víc už nestihli. No tak zatím ještě vám nemusíte radit, zatím máme ještě někde 4 nebo 5 nápadů, co dělat. Pár jich tam je si myslím docela dobrých. Takže tak ještě můžeme nějak vyselektovat. Tak jo, koukám, že střecha bude pomaličku hotová. Už víš, co bys tady tak chtěl zhruba za interiér vevnitř potom? No. Tak a teraz, tu je vlastne už iba jeden blok. Tu by som už nerobil. Ne? Ale už tu si to nevinde. Jo, tady už je jenom jeden. A tam sú ešte dva, tak ja neviem, jestli tady ešte třeba neudeláme. Tak kebyže to urobíme takto. Jo. A toto. Tak ja udelám tady, jak je ten jeden. Dobrý, hotovo. Pozor. Tak. A ty to ešte nemáš také naslady, že ty to... A jo, pěkně to vyšlo ta střecha, vypadá to pěkně. To trošku blbo vyzerá. Karen, zkusme ty netherbricky zničit, nebo... Tam dá třeba do pozadí, počkej, co tam dá do pozadí to dřevo ještě? No, jako to myslím to bloky. Potom by to vyzeralo, si myslím, dobro velmi. Znutra. To se od mě dostanem, do prdel. O, co tu podlaha taká? No tak to je takový pěkný cestý, ale tam zezadu. Počkej, jo. Ne. Levo. To je třeba... No tak to je jedině, kdybyže... Do faka. No, to by vyzeral bobo. Co to udělá jakoby celý řádek? Z dřeva. No, to už to udělá takhle. Tak to je jedno, tak to necháme. Stejně to takhle, když se vychodí po mostě, tak to není vůbec vidět. No. No prostě. Já si jdem robit tu. Ty jo, BL3 tady? Co? Že tady je BL3. No. Tak Goro bude elektrikar. Už chtěl to udělat, redstone lampy asi ne? Tak. Neviem, skôr by som tie glowstony. Glowstony? To ma ani veľký rozdiel nie je. Keď máš ten false, no.
Tak rozhodně bych se dal takhle doprostřed, tady jak je ta tma. 4. Potom. Aby se to takhle po čtyřech. Je to Tady zrovna 4. pro stoličky. Tady 4. Se pěkná hudba mě hraje. Já tu hudbu v Minecraftu mám stejně rád, ne, takhle. To jsou stoličky. Si dovol. Pěkný, pěkný. Jak to? Sem do moje poháre. No. A jeden tam. Tam. Takhle. To A vyzerá dobré, takhle. čo? Jo, pěkný, pěkný. Je No, to dobře, pěkné. ty. A Co sem myslíš, to. takhle osvětlení, dobrý? Počkaj, toto si zoberiem a dám to takto sem. To vyplním. Do střechy možná ještě tady ten úplně horní vyplnit. Počkej, tu dám takto. Pozeraj. Jaká něco napadlo? Pozri, kde si běhá Tu tam. jsem. Pozri. O, pěkný, pěkný. Trošku mi to připomíná v tom našem prvním survivalu, že jsme také dělali osvětlení kolem schodu přece. No. Jako se teďka na to vzpomněl, když tam bylo jiný dřevo, myslím, tam jsme, myslím, používali břízy. Ne, tam jsme dávali normální. Normálně jsme tam dovali. No. Ale mě jsem se na to teďka jak vzpomněl. Na ty naše začátky. No. Takže toto by som tu mal. Tuto Goríšovi pomôžem. A nevím, tady teďka jenom takový můj nápad, jak to tady udělat, že by to mohlo být, co myslíš? Dobře to vyzerá. Jo, takový pěkný auko, když tady to je malinko tlustší. Nevadí. Nevadí. Pribralo. Nikdo nahoru nekouká, všichni koukají po interiéru. Pozeraj. A teraz stěna. Pum, boule. Nemáš bouly? Já Tak. tady to dám do prostředka, to je. Jak to vypadá, kde je zhruba prostředek? Pozor. Ne, tak to bude takhle. Vidíme, jak to bude vypadá, ještě mám takhle. No, to teoreticky mohlo být prostě, tak pojď se tak pojď nahoru, jak to, co si o tom myslíš. Třeba tak? No, a ještě ku dverám něco. Já to tam ještě tak dám. A, dobrý. Dobrý blok, tenhle. Řekl takto. Nezničí se? Sem. Až takto drohu. Sem drohu. Ještě takto. Ne. Potom Ale teďka ještě. bych nechal, ať zapadne slunce, ať vidíme, jak to je osvícený v noci. Že zrovna zapadá, to se hodí. Zapadlo. Ale pěkně to svítí ten most, když se na to takhle podívám, tak to je pěkný. Well. Tady bych dal ještě do těch rohů, tady je taková divná tma. Tak počkej, toto už mám. Potom to. To posunu, mám to sem. No, Aby to jsem bylo si naproti těm dveřím, což je, výborně. to chodbu, jsem Dobrý. Lokovi to osvětlení i mohlo teoreticky být. Ještě dáme sem, tady je ta stěna dlouhá. Čo chceš, Výborně. keby som z toho robil steny domu? Svobodla, to je jaké. Ať. Tak Tak tohle štít. nevím, teda jestli je šedivá. A to je jedno. To je spíš taková beržová mi přijde. No. Stěny, počkej. Tak 4 vysoké. Co bude potom? Pak to zaplníme nebo dáme půdu? No asi skoro tu půdu. Tak a sem by se do někde takto. Takto Dveře. sem dvere takto. Naproti. Nebo ne, naproti. Čo myslíš? Jo, dobrý. Takhle. Naproti, jak to vypadá? Co to? No, lajka, jak se mám dostat? No, musíme něco tady probourat.
Ne, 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 ne. Počkej, já to netrefím do ty díry. A tam tu. Jo, dobrý, já si myslím, že takhle to bude dobrý ty stěny. Co myslíš? Taky jedno se zase asi vydal mu te. Halo, slyšíme se? No. No dobrý, už se slyším. Co se Slyším. stalo? Mikrofon blbne. Já nevím, co s tím máš, buď to ti tam šumí, nebo ti to jaka blbne. Nebo... Bucha. Slyšíš? Ne. Nein. Nein. A, Schweine kaputt. A, reže, reže. Jak tam zase rejže? Co se tam zase mluví? Já tu urobím... Tak, kajka se projdeš, jdeš má hezky, pěkně. Žádný lítání. Tak to budu vešiaky na kabáty. Já tím se zkusím pak, by tady mohla být další místnost. No, další místnost, no, nevím. No to vždycky, když jsem tady maximálně ještě udělal ložnici a mohl... Zakončil by jsem tady to s místnost, má co myslíš? Nevím. Ložnici, tu by se dal takhle sem, tady je takový pěkný prosklený. Jsem dal. Takže já se tady půjčím ten tvůj klej. A zkusím to vytyčit. Nech můj kvůj. Chajzle. A dělám hajzo. 4 vysoké stěny, já se navrhnu na ložnici. Tak. Vím, že jsem to ještě nedal. Chyba. Tuf, tuf, tuf. Co tam nedal? Květky. Kytky. A co kytky? V tom Tam to. případě teďka sem dáme glowstone. Počkej, já vím, co robím. Vím toto, to zničím. Dám takto sem, Čím si sem. dveře, kolik to je? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, třináct. Sem by som Dobrý. ešte takto, tak. Hej. No, myslím, že takhle dobrý. Tak, je vytyčená, kde byla ložnice, chci se podívat? Počkej, maj sa ty pozrieť tu. Tak Šla tím. chceš. Oh, pekný, pekný. Hodně moc pekný. Zatím sú vešiaky. Bacha. Počkej, já musím jít zavřít okno, tady teďka přijel traktor pod okno, já jsem teďka tady. Traktor. Do prdele. Blbé obrázky. Ne, nemôžem zničiť. Môžem. Nepočúvajú. No, jsem zpátky. Toto je takhle pokládat pod to? Pod ty tripwire hooky, to jsem nevěděl. Jak zničím zatiaľ, udám tu nejaký... Tam ničíš. Á, mi tu nevychádza nejaký pekný obraz. O, co to bylo? Jak co máme ještě tak potom ty minihry, ti nebudu říkat jméno. Že, ahoj. Můžeš mi. Tak si myslím, že to máš povedat, tak.
Takže postýlky dáme sem. 1, 2, 3. Ty jsi napověděl. Postýlky. Spoiler. Jaký spoiler? Postýlky. A co? No, dajme to takto, ne? Prostě tato město zvládí. Tě světlo. A i tuto. A dále, tu možná to ostatní. O to ty, ty je to pěkný, to je myslím taky papíš, že ty ty... Snad zničíš. Nič. Ložnice je můj projekt, ty jsi tam dělal předsí. Já jí byla, to mám lepší světlo. Kompovat. Rejže. Co sem dáme, co sem dáme? Painting. Pěkný, to se i v ložnici hodí tenhle ten obraz. Počkej, se tam hledám pozit. Jo, ten tady nechám, ten se mi líbí. Aha. Tady takhle dáme jakoby noční stolky. Tady dáme noční stolky. Ne, takhle nasměrovat. Goro. Co je? Goro. Jako minule. Já ti dám jako minule. Počím si tohleto, počím si... Co se počím? Tohle. Ach jo. Počím si, kde to je. Goro. Tady jsou knihovny. Goro, fujta. Jo, já ti dám. Hej, to je špatně, to je špatně, to tady být nemá. Tak. Už to souhlasí. A teď nie. Cvak. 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 Aaaa. Hej. Čo? Nech to... Čo? Vidím bublinky. Hej, jseš. Jseš. No, jseš, vidím, jak tady běháš. Tady jseš teďka, jseš tady, tady, jseš tady u mě, teď zase utíkáš, zase utíkáš. Teda jsem kde? Teďka? Tady. Říkám, že vidím bublinky, tak to je čest. To chtěl cedulku. Nech toho s těma čistkama. Ej! Šmej, já bych si zkusil. Já bych si zkusil. Tak zkus. Nech toho, co tady zase děláš s tou vodou? Vidím kýbl. Teďka přemýšlím, co dál, co dál. Když urobím toto. Čaká. No pozri, když urobím toto, tak to nebuchne. Ty už mi jde co s vodbou. Pozri. Ej, máš... Štěstí. Pozeraj. To je buchně. Hej, ty máš taky štěstí. Ty jo, co jsem tě zabil, když to tady odbou. Ne! Ale se tady vody zbav. No, ty jsi debil. Hej, ty už toho nech s tím TNTčkem, já ti to tam zakážu. Teď to spravíš, teď to spravíš. O, ještě moji cedulku profesionální mě tady odbou. No, profesionálně by se mě... Dobre. A spravuj, kámo, a spravuj, ty vole, taková díra. Ty děláš prdel, ne? To ty za to dvoj. Já? Já někdo tady si furt hraje s TNTčkem, ty vole. Já se sem přišel hrát s kamením. Kecej. Já ti spravuj. No, už to je. To je ticho. No, ještě ten interiér tady, kámo. Ten ještě to... není. No, pojď, jaký interiér si udělat. Modbouch z toho, tak si to pojď udělat. Aha, obraz.
Ty jsi tady zničil ten opravdu, co si děláš prdel? Už taky. No, ať se mi to sem nepovede, že jo? No, je tady. Už to mám, tak se nestěžu. Rejže, rejže. Gorozuj, gorozuj na sekír. Jo, no, jestli tohle tam někdy, jestli tohle tam přečtu, tak jako si nechtějte přečíst, to vám odepíšu. Napište to tam. Nikdo ty se psát nebude. Napište to, napište go rozvíj na zeky. Chcem vidět, co odpíše. O ty opi, pí. No, asi jo, protože jako... Je tady odbouchne půlku mojí pěkně designované místnosti a... Hej! Vez tam ty cedulky. Vrať je tam. Já jsem jich zjedl. No, tak je koukej vyplivnout. Tak je koukej vyplivnout. Dobré. Tu máš. Ach jo. Proč já? Půjde. Ej! No, půjde, já říkám. Já už říkám, Goro zvuji na Zekir. Goro, či Zekir bojí? Já utěkám přes most. Dej pokruš. Goro ale kam opovat, že se tam někdo napsal, že Goro je zvaný na Zekira, tak jako... No ani ne, to se ani chtě, neumím ani sám představit, co vám tam asi odepíšu. Teď kde je ten trouba? Je, Zekir utěk. No, však já už ho vidím. Je. Odbočil z doleva. To prdala. Já běžím za tebou. Ej. Nebyl ani listy, kdo jsem dostal. No a ne, ty jsi si myslel tady ten design. Op, tady je vlastně schodiště. Máme pěkně nadizajnovat. Ej, tady je díra. Když mě máme oni osvětlený, pane bože. Tohle baráčku to ještě není hotový ani. Čo? Tam je to v tom druhým. A to ještě ani není osvícený. Gorozuj na zekir. Zekir skrý. Zekir boj, neportuj ma. Pozdě. Hihihi. Kam pak utíkáš, kam pak utíkáš? A ah, tam je. Verička? O, šu na něj. Dorozuj na Zekir. Nemusíš to furt opakovat. Zekir na Gora dobrý. No prej dobrý. Odbouchne mě půlku místnosti a prej korona Zekir. No ta obráceně Zekir na Gora dobrý. To nebylo v pláně. No, ale stalo se to. A jestli to bylo v plánu nebo ne, na to už se historie neptá. Bude. To jsou ještě moje věci, pane bože. Knížky, postel, dřevo, sídy, no to je fakt výborné. Hej, to jsou moje věci, můj design. Má to většinou přežil, ale... Ne, tyjo, tady toho je, to ani fér. Proč jsem to musel odbouchnout? Ten ti říká, že to bouchne. Ne, nebouchne to. Tady už půjde střílet. Tam seš, vidím šípky. Vidím tady ty letající šípky. Žu. No, už myslel, že se to zapíchne do mostu. Jsem schválně čekal, jestli to zaletí do toho mostu. Žu. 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 Oni nastroj, vole. Co jsi udělal? Já to tam v tom mostě vidím, ale to má co chytnout. Kde je Goro? Ten dom zaspod vyzerá to blbo. Ty glowstony. No co, ze spoda nikdo nekouká, všichni koukají ze zhora. Šíp. Žu. Žu. Vystřel. Žu. Žu. Vystřel. Řekl střílám okolo těba. Jo, to by mě to zajímalo, proč tady kolem není Sarita. No, toto je no, tam seš.
jsem jindě. Co jsi tu? Nad vodou. Je, já jsem v pláněch. Žu. Aha, oni ho strojnově. Žu. Žu. Už se otočil. A padá. A je ve vodě. Juj, ten letí daleko. Jo, ten šíp letí daleko. A ty šípy tady hořící všude kolem. A tam ten myslíš, že letí daleko? To pozor jen tento. Počkej, já nic nevidím. Už je nějak. Už zase? Dobré, už to stýl. Vidím tebe, pupinky. Kde? Kde Goro? Pod tebou. A tu zeky. Počkej. O, tady... dostřel na kopec, nejběžší, nedáleš stejně tam na tom stromě. Jedím robit něco užitočné. Taky si říkám. Budem potřebovat dispenser. Ne. Stone. Já jsem už mám nahráno 30 minut, pojď. No tak já to chcem ale urobiť. A kde seš? Počkej. Kde to je? Já nevím, kde seš teďka. To musíš jedit ty. Tak. No ani nevím, kde jsem. Už vím, kde seš. Co to je? Purple dye. Neber mi to. Já nechci. Ty si doberi sám. Tak u toho nestůj, ne? Nebo jsi to brát. No, tak ty jsi byl tady. To je pauště, tohle ten dlouhý most. Tu seš. Tu jsem. Pojďme poškraftili jsme v kreativu. Nestaraj se. Mary, jak se to robí? Nevím. Nevím, co kraftíš. Star, aha. Okolo toho farbu chcem. Aby som robil ten ohňostroj. What? Dáš si ten firewall, jak okolo toho naskladáš ty barvy. Nebo nějak no. Tak by se to mělo dělat. Nebo to robím. Prosím tě, ukáž mě to. Mně to nejde. Já na to přijdu. Tu máš nějaké farby. Zatím jdem urobit to. A třeba to nejde obarvit. Proč by to jo? To musí jíst. Vy to nemáš ty rachy, to je to máš něco úplně jinýho. No tak to urob jako ty věř. Já jsem to nerobil, já jsem to robil asi dvakrát. To už bylo dávno, si to nepamětám. Tak tak se to už žádno zase změnilo. Tak to byla ještě nějaká tamhle beta. Hej, beta. A hlavně, že rakety jsou 1.4. No však jeho beta 1.4. Nic tak nebachte. Kde jsou ty rakety? Pojďte, oj. No tam možná taky. Ale já chci najít. A z toho jdu. Aha. Jak se jmenou ty rakety? Fireworks. No to vyhledávám, ale najde mi to akorát tady to. Pustí. No tak to musíš vyrobit raketu, ne? Poušny. No to se dělá jak? Počkej, si to najdem. Ne, Zekir, pojď, máme natočeno 30 minut, děláme to někdy jindy. Crafting. Zekir. Dobre. To urobíme... Uděláme to na konci, až tady tu stavbu doděláme. Dobre, si to už připravíme. Tak to tady nechne. Potom.
Tak to ukončíme, krásně nám vychází sluníčko, já to chci v záběru. Hovno. Ups, ty šmejde. No, i tak to mám v záběru. Dobré, já tam dám taky pěkný čas. Ještě na to, tak jdeme? Můžeme? Kdyby, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, budeme za to rádi, teďka jsme si taky konci dělali takový menší blbosti trošku. Trošku. Ale určitě si tam, určitě se příště budeme pokračovat, tady ten baráček, já nevím. Já si mám za hotovej. Tento? Mhm. Ještě nie je hotový. Ne, to tam chceš ještě dělat. A co tam je všetko? Máme rožnici, že tam udělá nějaký to posazení. Tak já nevím, co tam ještě chceš dělat. Tak ne, necháme to tak. Tak jo, a příštím dílem, nebo za kamerou osvětlíme, ještě dáme ten vzadu s těmi břízovými schody. Protože ten ještě, jsem teďka koukal, že není osvětlený, takže to ještě uděláme, ale to spíš uděláme asi za kamerou. No, nebo já to udělám. Tak jo, a to je pro dnešní díl opravdu už všechno. Ještě jednou se s váma loučíme a zase někdy. Ahoj! Tschüss.